všichni jsme relativně věřili tomu, že Čína je pořád ještě někde v prostředku, nechci říct už na začátku, ale v prostředku toho svého ekonomického růstu a že ten cyklus je pořád ještě směrem nahoru. Teď se jako ukázalo, že ne, a je tam prostě řada hledisek, které je potřeba vlastně sledovat z toho makroprostředí, z mikroprostředí, a ta Čína vlastně začíná mít reálný problém v tom, že vlastně ten komunismus chce dělat ten kapitalismus, a ono je to v tom názvosloví někdy strašně těžký. A vidíme, že ta Čína jako v podstatě bude dělat teďka ty efektivní kroky, aby v podstatě se dostala do té kondice zpátky, ale u ní je to stejně jako ve Spojených státech, ten nemovitostní trh je samozřejmě složka, která je velmi zásadní. Ten nemovitostní trh prochází obrovskými turbulencemi, evidentně tam prostě budou muset přijít zásahy státu, dneska přišli. Že jsme viděli v noci. Na druhou stranu jsou to v podstatě dílčí zásahy a je potřeba podle mě se na Čínu koukat strukturálně. Ona musí jinak strukturálně změnit vlastně své chování. To, jak to dělala a fungovalo to, protože jela na nějaké bázi z nízké základny, takže všechno, co dělala, vlastně tak šlo velmi rychle, velmi snadno. Teď se dostala na úroveň, kdy HDP, pořád si řekněme, že se bavíme někde příští rok, predikce je prostě pod 5%. Myslím si, že ratingová agentura Fitch vlastně řekla, že bude mít Čína 4,8 růst. Což je samozřejmě pořád růst, který je prostě abnormálně dvakrát tak vyšší nebo než ve Spojených státech například, ale samozřejmě tam se bavíme úplně o jiné ekonomice. Takže Čína si myslím, že si teďka prochází trošičku svojí takovou malinkou miniaturní klinickou smrtí a je strašně důležité, jak se s tím popere. Musí se s tím poprat na úrovni nejenom té monetární, ale i té fiskální politiky. Je potřeba, aby ten stát v podstatě ty fiskální stimuly začal dělat, aby prostě z toho fiskálního hlediska tam skutečně šli, a to vidíme na tom trhu nemovitostí, že to dělá. A samozřejmě centrální banka Číny má také velké nástroje, jako jak z pohledu své měny, tak z pohledu těch úrokových sazeb. Pořád inflace v Číně není, pořád se bavíme, že má úrokové sazby někde na 3%, pořád má prostor oživit a stimulovat tu ekonomiku. To, co jsem říkal ve Spojených státech, že se může stát, kdyby nastala nějaká krize, tak to se může stát teďka ve Spojených státech, v Číně. Takže já mám takový pocit, že je dobře, že se tam něco takového děje, protože investoři a všichni zasvěcení to začínají víceméně sledovat. Nicméně ono je možná dobře, že právě v tomto prostředí, kdy nám všem jde relativně o tu výši té inflaci, o to zvládnutí té inflace, protože to je jako zásadní problém, nebo byl to zásadní problém, který trošičku začíná ustupovat. Je dobře, že ta Čína vlastně nám tu inflaci ještě nezvyšuje v rámci toho, že by prostě všechno jelo tak, jak se očekávalo. Takže ono to přišlo možná relativně v dobrou chvíli, v pravou chvíli, a myslím si, že se tam může ten cyklus přesně vyměnit, jo? Že prostě teďka Čína svým způsobem trošku pod tlakem, ona si to tam nějakým způsobem začne prostě koordinovat tak, aby to všechno zase zvládala v rámci těch svých projekcí, co má. A do té doby se ta Amerika svým způsobem může zase trošičku ponořit do takové nějaké útlumové fáze a ta Čína to může jako nakopnout. Takže přijde mi to takové přelévání se z toho, že hrajeme a každý má teďka trošku míč na své straně, říště teď to je Amerika, a myslím si, že ta Čína může tu štafetu právě třeba příští rok převzít, protože já věřím tomu, že mají ještě velký prostor k tomu tam v podstatě ty strukturální změny opravdu znova nastartovat, udělat, ale to bychom mohli jít jako do detailu v rámci toho, že se bavíme o Číně, nebo jestli se bavíme o celé té v podstatě Asii, která v podstatě hraje teďka v rámci Indie a Vietnamu a Filipína a všech těch jako zemí, tak tam to, na co sázeli všichni, že budou hrát prim, tak možná se trošičku oddaluje, ale pořád si myslím, že tam je obrovský potenciál.